západě než na severu země. Tady Já točím. zátěž, která by měla být na jedničce a rozptylové podmínky mírně nepříznivé. Noční počasí, řekli jsme, že bude velice proměnlivé, od jasna po oblačno se může vyskytnout všechno a v horách na severu ojediněle i slabonké srážky. Počítejte s tím, že vítr bude slabý nebo maximálně mírný. To ostatně platí i o zítřejším dnu, kdy bude převládat polojasno, oblačno, v Čechách ale později odpoledne zažená obloha a budou se přidávat první srážky. Přijdou od jeho západu, no a jak vidíte, teploty budou stoupat opět 15 stupňům Celsia. Úterní počasí může mít maxima kolem 12 a ve středu se na 15 dostaneme jenom tam, kde bude po většinu dne svítit slunce. Ve čtvrtek už počítejte s tím, že se počasí rozdělí, v nížinách se místy vytvoří nízká oblačnost nebo mlhy a pokud by se udržely déle, budou teploty jen kolem 11 stupňů Celsia. Velice podobné to bude v celé druhé polovině příštího týdne. Teploty by se při jasnu měly šplhat k 16 nebo 17, jinak ale zůstanou 11 stupňů. Teď události. Spor o penzijní reformu část vládních poslanců odmítá hlasovat pro návrhy koaličních partnerů. Střety v Libanonu izraelský premiér vyzval k evakuaci příslušníky tamní mise OSN. Celých 7% místo 14 ministr práce sníží navržený růst platů politiků i soudců. Neděle zatem 13. října a její události. Dneska je 13. jo? Potíže vládní důchodové reformy před závěrečným čtením ve sněmovně nemá jistou podporu celé koalice. Některým poslancům KDU-ČSL a hnutí STAN vadí výrazné omezení počtu lidí z náročných profesí, kteří by měli nárok na dřívější penze v plné výši. Návrh ODS a TOP 09 proto někteří z nich nepodpoří. Pokud by poslanci pozměňovací návrh i tak přijali, zvažuje část lidovců a starostů, že nezvednou rukou pro důchodovou reformu jako celek. Pro mě by to byla velká překážka. Já pevně doufám, že se dokážeme dohodnout na to, že to zůstane na té vládní novele. To znamená, že tam budou jak ty profese ve 4. kategorii rizik, tak ty vyjmenované ve 3. kategorii. Nesouhlasím s tím, aby ta třetí skupina byla z toho vyloučena. Je to nedostatečně prodiskutované v rámci koalice, ale pevně věřím, že se k tomu ještě vrátíme. Vládní strany ještě budou o konečné podobě důchodové reformy tedy jednat. Čas mají do konce října, pak materiál s 32 pozměňovacími návrhy probere sněmovní sociální výbor. S omezením dřívějších důchodů pro náročné profese nesouhlasí ani opozice. Sněmovna v pátek 4. října těsně před koncem druhého čtení vládní důchodové reformy. Na poslední chvíli se ji snaží změnit předsedové klubů ODS a TOP 09. Úprava navrhuje další snížení důchodového věku v případě výkonu rizikové práce. Spolu s Markem Bendou navrhl, aby měli na dřívější důchod nárok jen lidé z nejnáročnějších pozic, tedy ze 4. kategorie. Vydělalo se než 15 000 lidí. Původní vládní plán přitom zahrnoval i část třetí rizikové skupiny, tedy dalších 127 000 lidí, slévačů, brusičů, svářečů nebo třeba zdravotních.